Zdravím, přátelé, jdeme se osvěžit. Máme tu první kola s bazénem. A tam jsme si minule jsme tam dostali lopuch, na který se právě může stavět právě díky tomu i na tu vodu. Asi bych to radši viděla. No, možná takhle. Tady potom do té vody. Oni ty zombíci se tomu taky furt přizpůsobují, furt si taky nacházejí nový a nový systémy, jak se v té vodě pohybovat. A to pak už je fakt jako zákeřňárna. Všemi nenávidění delfíni, že a podobně. To je vždycky, když člověk slyší ten zvuk, že se blíží, tak to úplně clou mají nervy. Tak, už se hrne chlapec. Jo, a koukám na to, jak jsem to hrála doteď, tak vlastně už jsem na to zapomněla, ono se totiž pak dá hrát ještě jakoby hra po hře, ale to je jedna. Prostě zkrátka teďka mám všechno samý tyhle ty obyč takačky, takže kdyby mi sem nějaký zombie vylez, tak to sejme pouze toho, co vylez přes ten okraj. Ale pak se právě dá koupit vylepšení, že je taková vodní jako sekačka, nebo co to je, nějaký, no to vypadá nějaký vysavač, to takhle pěkně projede prostě pod ně a má to, zachová si tuto funkci zkrátka. 4, proč bych měla 4, ano dobře, no tak mě by to tady štalo, že to nemám že to nemám stejně na obou stranách. No. A potom teda ještě k té hře po hře. Ohřelouny. Je, že vlastně až se porazí ten hlavní boss, zombácký, tak se to dá projet vlastně celý znova, vlastně úplně celý ty kola stejně prakticky jsou, akorát, že už máte od začátku přístupní úplně všechny kitky, takže si můžete úplně krásně hrát. Můžete si vymýšlet všechny možné strategie, protože já jsem tady občas taková zmatená, že nevím, co bych, jak bych. Takže už jsem právě zvykla, že mám všechno a teď mi tady toho spoustu chybí ještě. Na druhou stranu se to odemyká rychle. Tak. Že jsem si postavila 4 slunečnice, tak tady budu mít teda úplně nadbytečný luxus. Takže si asi stihnu pořídit i mrazivky a vůbec všechno. Tak, máme všechny linie hlídaný. Tady nám jdou dva zákeřně, se kryjou. Jo, tuhle tu bramboru a tady tyhle ty věci, co se potrábávají, tak ty nelze stavět na ty lopuchy. Ty opravdu potřebují zem k tomu, aby mohly fungovat. Ale patníkáč jde do vody, jsme tak jeden. Tož tam musíme si pořídit děti. Dole jde bez patníku, takže toho zvládnem a to nevadí, uděláme si taky. Tak, teď máme všude, ještě tady chybí jedna, aby byly všude dvě zelený. Pak si začneme stavět. Asi mrazivky. No, když se člověk kopí mrazevky, tak ani nepotřebuje oříšky. Ale nestihnu, pače. Krátké kolo. Schramstem tě. Tak. Tak je vyřízí, no co dostaneme tentokrát? Je to taková ta potápka, nebo to bude něco jiného? Že teď zase budeme dostávat specializované kitky. Jednorázovka, výtečně, na tebe jsem čekala. Že teď budeme hlavně dostávat takové kitky, co jsou hodně do toho. Do bazénu. A, ptáček se nám probudil. Teď je tady kýbl a
Rugbysta, to je teda nemilé. Ale výhoda je, že rugbysta neplave. S kýblem bohužel plavou i. Ticho tam. Takže asi bych to teď udělala takto. Vždycky, když mám tady ten bazén, tak se strašně irituje, že nevím, kam mám stavět ty slunečnice. Aby to vypadalo souměrně. A pak jich právě, pak právě stavím 4 z donucení, aby to bylo stejně. No. Tak jo, teda hold. Já si myslím stejně, že to je, že to proč stavím tak málo těch slunečních je z toho důvodu, že když jsem to hrála jako poprvé, tak právě jsem si postavila 3 slunečnice a oni ušli a mě popadla prostě panika, že už na mě jdou, já nemám žádný nic, čím bych se bránila, takže jsem okamžitě začala stavit už to a zjistila jsem, že to tak jde. Takže jsem se to tak už naučila. Vždycky do toho bazénu jdou až za chvíli. Nejdřív to zkoušej po souši. Takže na obrnění bazénu je chvilka času navíc. A začneme. Tak tady musíme mít 2. Na tohoto pána. Tohle jsem nechtěla, tohle jsem chtěla. Tamhle jde novinář. Střílíme tam jenom jednou, no tak snad to ustřílí, ale on jde... No on se pak rozběhne. Ah! Minigames unlocked, jítečně. Co pak to bude? Co pak to bude? Pak takhle budeme dostávat právě kytičky z těch zombíků různě. Ono v té cenové zahradě jde získat určitý barvy, docela je jich hodně a dokonce jsou to i kytky, ticho, páku. Dokonce jsou to i, jakože jsou zrcadlově, že koukají na různé strany. Takže já si tam budu pěkně všechny sbírat, já už jsem taková, že mě hrozně baví tyhle ty collectibles. Tak tohle to jsou asi 2 poslední před vlajkou. Tak jest. Radši dám sem, protože tady mám jich nejmíň. Hele, tak nikdo zrovna spodem. A tak to nevadí, já si tady na něj nachystám tu jednorázovku. Aspoň se proskočí, holka. Ale. Kyblík, tak ten se mi teda ale vůbec nelíbí. Tak na kyblíka si tady nachystáme takhle. Žravko masu. Maso teda. Ale on ho dokonce nemá zlát. Patníka. Sežereš mi to? Já sežereš? Ticho! Čemu se rozčiluje, že jsi poštěnej? No. Já ho asi dojdu vás stříkat. Pták jeden užovaný.
Tak, líbilo by se mi, kdybych si tadyhle ještě postavila žravku a oříšek a budu... Opravdu, je to nutný? Takhle. Tak, takhle přesně bych si to sestavovala. Tady, když přiběhne rugbysta, tak to nedá ani nahoru. Tak a přesně tímto způsobem bych si přála udělat všechny fronty. Pravděpodobně nestihnu, ale... pokoušet se o to mohu. Tak. Jen ty kyblíkáři jdou schválně dole. Tam, kde ještě nic nemám. Ani mrazící, ani voříšky. Zkrátka tam, kde jsme nejzranitelnější. Tak začneme teda mrazit, když jste takový. Mě pak i pomaleji koušou. Dubky. Poslední lejna. Tak, kytičku, takže vršek máme krásně hlídaný. Tak, poslední ořech. Ještě bych si sem taky chtěla dát tu kousavou teda. Ale ono to není na škodu, že tam je volno. Dobrý, on je tady, nikdo skoro nejde. Tak ty jdeš přesně tam, kde jsem tě chtěla mít, tak to je od tebe milé. Tak. Lamst. A máš to. Rugbysto. Tak posledního kyblíka taky se žere kytka, tak jsme si to přesně představovali. V konce se ani neposkočila, ale tak jo. Hop. Ultra drahá kytička, ale velice šikovná. Zabírá střílením 3 pozice. No ty, když se jako našetří, to je potom teda jako znát. Elena, už jsou tady. Už jsou tady, to jsou potápkové. Oni se opravdu potopí s tím šnorchlem, takže na ně není vidět, respektive je vidět, ale ty kytky prostě je taky vidět, střílej na ně, ale mají smůlu. Protože jsou moc nízko a vylezou vždycky až těsně před tím, než to. Vylezou vždycky těsně před tím, než začnou něco ožírat. Možná, že právě kvůli těmhletěm vymyslíme ty stahovací kytky pod vodu. Uvidíme, schválně, co dostaneme. Tak, 2 vlaječky. A počkám. Tak. No, na souši bychom to mohli udělat vlastně obdobným způsobem. Nebo vlastně úplně stejným způsobem. Ale v té vodě tam musíme dát dopředu ořecha. A za ně ideálně... buď toho skákacího, nevím ještě, jak to udělám prostřed. No, nějakou střílecí tam dáme stopro, protože... aspoň po nich střelej možná, než skočí do toho bazénu. Tak, stojíme linii ještě teda do vody těchto zelených.
Ano, oni mě taky vždycky donutí postavit nejdřív již semka, abych ustřílela ty patníkáře. Jak to provedu? Střílecí. Asi bych to tak udělala možná. Střílecí, kousací a ořechy předně, aby měli lákadlo. Co ožírat a zároveň mě hned nesežrali. Tak co tady? Tady tebe asi budeme muset vzít takhle, veď? Když jsme tě nechali jít takhle daleko. Zase depatník tam, kde nemám dvě zelený značek. Tak, ale už jde. Ne ten plavec, ale plavající patníkář. Tam ho budeme šťouchat do hlavy aspoň. Penízek. Tak oni asi půjdou teda s první vlajkou, možná skákači podvodní. Oni jsou v té vodě snad ještě pomalejší než na souši. Ono ten jeden stihne. Tak, chrmst. Jsem se to možná mohla ušetřit, mohla jsem mít ještě prázdnou tlamu na toho, co teďkom tady určitě poplave. Že poplaveš tady, viď? Čvachta, kde jsi? Ještě ne, budete až poslední vlně. Už ne. No, takže ten se objeví až tady. Takže začneme ustřílejovat právě, až se vynoří. No, vylez, ukaž se. Akorát kytka stihla spolknout. Penízky. Si jaký dutej zvuk, když mají ten patník na hlavě. Tak, další plavec. No, jsme bohatí, když je ten den. Si klidně můžeme dovolit i postavit ještě tady mraženky. O, vykous zlaťák. Jak vypliv ten šnorchl, aby mohl kousat, to jsem si předtím nikdy nevšimla. Tak pojďte, pojďte. Poslední vlaječka se chystá. Tak co, jak dlouho to vydržíš? Už
Tak. Tak, dva plavečáci, ty je předplavou, oni jsou rychlejší. Už to jde nahrazovat? Ještě ne. Tak až později přece jenom. No, to už ani nemá cenu, to už ustřílej. Tak, počkej, to tady. Jak to tady? Tak jen co užerou oříšek, tak dostanou, hop, blesk. Tak, aby byly. Žvejkej, kytko, žvejkej. A nebo, no, a teďkon to tam nedám. Tak tam dáme ještě jednu kousovou. Hop, prost. Ach, ano, je tam. Je tam potápková. To je taky, jednorázová, ale šikovná. A hlavně docela i levná. Myslím taky stojí nějakých 25, ježiš, tam ne. Skákaví, kyblíkáři a plavečáci, no to je teda kombiny. Takže takhle, bez toho ani ránu. A co si dopřejeme dál? Tohle by se možná hodilo kvůli těmhle tím, aby si odskočili. A budeme mrazit. A co ty kýble? Na kýble by se hodil spíš tohle nebo tohle. Co s váma provedu? Co s váma provedu? A takže se tak bych, že bych se na ně ještě tentokrát vyprdla. Kdybych si je nevzala, tak bych si mohla vzít ty ořechy právě kvůli těmhletěm i těmhletěm. A za ně bychom dali buď tutok, nebo tutok. Budeme mrazit. Kolik pak asi bude vln? Už jsme zase ve čtvrtým, takže nás čeká přechodové kolo potom. Tři jsou. Já jsem měla nějaký podezření, že už to asi brzo začne. V případě opravdu budeme velmi, velmi zabezpečeni tady. Tady spoustu kytiček. No, ještě počkám, ať mám určitě ty zelený. Takhle, tyhle zelený jsem myslela. Tak, já se cítím líp. Teď bychom začali asi dělat co? By asi neškodilo mít tady ty modrý. Já ještě musím taky tady, musím zapomenout dávat. To je zrádné. No vzhledem k tomu, že jsou tři kola, tak si můžu dovolit mít dvě řady zelených. Ještě jednu tu. Ještě jednu modrou. Oříšky. A bouchat si jenom na ty, aby si odskočili. Tak. Plán hotov. Jak dlouho nám budou chodit do vody? Já myslím, že už to nebude dlouho trvat. Stavíme si ještě jednu slunečnici, ať to stihneme. Tak, tohle už bohatě stačí.
Budeme se tvářit, že tohle nevidíme. Je tam takhle. Takový zub. Tak zásadou je mít teda všude dvě zelený, aby jsme ustříleli patníky. Pak se začneme obrňovat teda proti těm kyblíkům taky. Tak, ještě jednu, ještě tady vlastně taky, takže ještě dvě místa nám chybějí, aby byly po dvou. Tak co? Co na mě máte? Já už. Tady. Skoč si. Ale já tady nemám, ale... Dobře. Dobře. Tak. Já tam říše chtěla původně teda mít dál. A to se všechno dá ještě upravit. A on ten hajzl zrovna, víš co? Uřídíme to s tebou rychle. Teďka tady na to nemám prostory. Modrá. Takhle. On to možná dokonce, ale jak se to přeskočí, ale oni už rozstihnou střílet. Takže to je v klidu. Tak, konečně, máme všude dvě. To jsme chtěli dosáhnout. Další kýbl jde. Tak teď mi řekni. Počkej. Takhle. Tebe teda do sebe poskočíme. Ty celé ty možná než dojdeš, tak to tady bouchne. Zatím se těch kýblů budeme zbavovat takhle, ale tohle je nepříjemné ovšem. Začneme to tady mrazit. Akorát. Tak, jeden ložíšek bych prosila. Je, hele. No to je jedno, oni ostříli. Oni si to myslíme, dobrý. Tak jo, tak to asi s něma nebudu nějak tohle zrušovat, když to stíhají. Tady se zatím budu stavět teda ty mrazivý. Tak, šup tam s ní. Druhá vajka. Mám tři noční po sobě. Břecháčka hodíme. No tak tebe už teď vůbec nebudu řešit, že budeš zmražený. Tak fajn. No, tak vršek je úplně krásně zajištěn. Teda, ale jak ty ořechy nejsou v té jedné léně, mi to irituje. No. Tady je ta chybička, no. Posuneme ho potom. Takže koupím ty mrazivý ještě semka a pak teprve si budeme dovolovat přesazovat funkční květiny. Tady by se to jako chytlo. Aby nás tak rychle nedožírali. Tak.
Jo, no, oni mi ho sežerou, ale tak co už. Nevadí. Tam teď není můj cíl se zaměřit. To je kolik jich dá těch potápníků. No, to je dobře. Jen ten mužiček pěkně ožerte, ať ho nevyhodím zbytečně. Ať pěkně splní svůj účel. Mě ten chudínek bude potřeba vyměnit, ale možná, že teď už k němu nedojdou, když už jsou tady. Ty mrazivý za něm. Koupíme v Turánu. Šeptám s ním, tak. No a jsme to. Jsme za vodou, doslovně. Tady klidně postavíme ještě něco pro zábavu. Tak, výborně. A veme to toho kyblíka, tak to je úplně ideální situace. Nebeme. Ne. Aby se tam plížil dlouho. Tak, tady máme poslední vajko. Tak, mi to ukažte, jak to zvládnete. Já budu sbírat už jenom penízky a sluníčka. Kdyby nějaký penízky chtěly padat, teda. Hele. Klíček. My jsme zase před pátým kolem. Tak, máme přístup do obchodu. Blebleblebleble. Ježiš, já jsem teda úplně se netrefila. Ale nevadí, tak si nejdřív poděláme teda. Jo, to jsou tyhle ty trpaslíci. Pak se půjdeme podívat do toho shopu, já jsem to jenom odmáčkla. Já jsem úplně popravdě řečeno nepochopila, proč jsou takhle malý, protože jako jsou sice trošku rychlejší, to je pravda, ale jako dostřelí se na ně furt stejně, tak nevím. Je, tenhle ten to je. Tak. No. Trtá. Tak, tady jsme to vzali asi. Tak, teď už střílíme na všech pozicích. Už se můžeme veselé opevňovat. Neumřeš. To bych se na to podívala. Samá řešení. No ale, já už bych chtěla taky něco inčího. Už tady mám tolik lopuchů, když na to nemám co dávat. Můžete mi to vysvětlit.
No, tady jde docela dost, to se vyplatilo, ano, i s těma těma potápkama, jítečně. Potápky od bochnu, ano, i pod vodu jsme taky došáhli, tak to je fajn. Tak co bude s těma střílecíma nějakýma? Je, já jsem se netrefil na lajnu, no. Jsem to chtěla dát vyš. Tamhle odbouchnout ty v té vodě právě. No. Poslední vaječka. Prskaj. Paprika, to šla rychle. Paprika je taky jednorázová a bere takhle celou tu řadu jednu. Zase až tak úplně taky nepoužívám. Jsme na tom s časem. Vlezeme si do meníčka a vlezeme si dokonce do toho shopu. Ano, tady to se hned hodí, že si to koupím. To je právě to, jak jsem říkala, že se to na tom bazénu změní a pak to veme celou tutu. Mám už jenom 4430, a takže si nemůžu koupit 8 slot, ale mohla bych si koupit tadyhle hráby. To je docela šikovná věc. Jo, a pak tam vlastně byly... tady tenhle ten rotačák, ten je jako šikovný, ale drahý jako kráva. Takže na něj se jen tak nedostanu. A pak tady tyhle ty slunečnice, to pěkně šetří místo. Taky jsou sice drahý, takže moc nepoužívám, ale jako když už tak fakt šetří místo, protože vám na jednom tom místě rostou dvě slunečnice, dávají dvě sluníčka, to je paráda. Tak a to nám zase utek čas, takže pro tohle chvíli všechno. Zatím díky a čau.